Sosila, yo, something she said, I see back more than Jednu malou černou. Jednu malou černou. Ty než to donesu, vyprávej nám ten příběh. Jo, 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 ne, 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 já jsem si říkal, nechoď tam, zas to budou chtít slyšet, ne, už jsem vám to řekl asi stokrát. Naposledy, ale dobře, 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 ale dneska opravdu naposledy. Tak jo, dobře, tak. Všechno, o čem vám teď budu vyprávět, se vlastně odehrávalo tady, jak jsme teď. Všechno bylo jaký ten stůl, ty židle. Jo, jenom tahle ta židle vlastně si pamatuju, tak ta stála tady. Jo. No, ale ještě vlastně. Tančili tady takový krásně barevný holky.